Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného Ripple. Tentokrát to bude opět s veteránem, neboli s padebečkem, s mojí krásnou legendární kamufláží, kterou jsem vyhrál ve vánočním eventu. Docela vtipný, že jsem vyhrál legendární kamufláž na jednu z mých nejoblíbenějších desítek, jelikož na EVBčko ještě legendárka není a na Chieftaina ji mám, takže to na padebečko to opravdu bodlo. Tahle ta bitva... Jelikož pravděpodobně jste viděli už předchozí video, kde právě taky účinkovalo padebečko v hlavní roli, tak tohle to bude další velmi povedená bitva. Mě padebečko teďka začalo hodně bavit, protože, nevím, prostě mám teďka takový, já mám vždycky období, kdy mě strašně moc chytne jeden tank a hrozně mi to s ním jde. Když tadyhle padebečko, tak já jsem ho schválně zkoušel jakoby jenom tak ostovkovat, i když na tom tanku už mám skoro 500 bitev, ale zkoušel jsem jej jenom tak zahrát během 3 dnů 100 bitev, kolik bych tam měl damage, kdybych to padebečko teďka stovkoval. A měl jsem za 100 bitev 3521 damage, což si myslím, že je fakt hodně pěkný, takže mě se s tím padebečkem opravdu daří. A měl jsem hodně dobrých bitev, jsem hodně 5,5, pár 6000, ale tahle ta bitva byla damageově nejlepší. A vlastně já jsem se na ní vůbec nenadřel. Tahle ta bitva nebude nějak prostě skillově wow, ale prostě jenom ukázka toho, jak strašně snadno se dá zahrát high damage bitva, když máte zásobník. Hnedka tady první zásobník do 4002 je vtipný, že já mám na zásobník 1200 v průměru, dal jsem 1071. RNGčko zase mě tady pohladilo po dušičce. No, objevalo se tady VKKčko, vzadu 268, já jsem si řekl, že s tímhle já se teda rozhodně fajtit nehodlám. Takže jsem to otočil a protože padebečko, sice to je trochu plečka, je to velikánský těžký tank, ale má slušnou maximálku a silný motor. Blbý je, že má docela blbý, nebo respektive hodně špatný odpor terénu, to znamená, že když jedete a zatáčíte, tak hodně ztrácíte rychlost, ale tak to by zase, nesmí to být úplně zase jako pohybilo z baťáka. Má maximálku 50, takže já jsem se prostě otočil, odjel jsem. Tady jsem objevil osamocenou T5-4, kterou jsem klipl, on mi nestihl dát ani ránu. Že už mám 2100 damage na dva zásobníky, měl bych mít teda 2400, ale ta 54 byl killshot, takže tam byla nějaká rána za 200, plus RNGčku mi fakt nepřálo. Pade 120, což je vlastně devítkový tank před padebečkem, taky luxusní mašina. Já jsem mu dal track, opět nízký roll, já jsem měl smůlu na roli v této bitvě. Zabil jsem ho a ještě mám jednu ránu, kterou jsem si nechával, myslím se, že na tu E-stovku, kterou neproměním. Takže opět přebijím. On strong přebíjí kolem 20 vteřin, což si myslím, že je úplně v pohodě. Těch 20 vteřin je úplně tak akorát, abyste se stihli přemístit. To je vždycky dobrý, když máte zásobník. Když přebíjíte, je potřeba nějak měnit úhel útoku. Prostě těch 20 vteřin jenom nestát, ale nějak je k něčemu využít, když už nemůžete střílet. Tady jsem mohl zabít E-stovku, ale řekl jsem si, že chci radši damage, protože... Tahle ta bitva vypadala tak, že bych si mohl docela nastřílet. Teďka tu E-stovku teda zabiju, nakonec poslední ranou. Předtím jsem dal teda T268 a T113. Proč si myslím, že to bude dobrá bitva? Protože mají 268, 1300, 113, 1100 a plný VKKčko. A já už teďka mám 38. To znamená, že tohle to fakt vypadalo jako hodně pěkná bitva. 268 tady dla nějak střílela, já jsem dal krásně vykřičník za 500. Další ránu a ano, mohl bych ho doklepnout, ale já jsem chtěl damage. Proto jsem dal tady ránu 113, ještě tam byl nějaký ramík. Tady na mě bohužel skočil, že mi ubral nějaký hápka. A teďka je to docela takový naprd, protože já jsem o něj na dvě rány. On rychle nabíjí. Nicméně teďka jsem měl štěstí. Mě synknul, věž toho padebečka dokáže neskutečně moc trolit. Já si teďka tu 113 zabiju. On mi dá teda ještě bohužel jednu ránu, dá mi high roll velký, ale nevadí. Přebím zásobník, 5800 damage. No a ještě je furt plný to VKKčko, tak já si říkám, hlavně to nějak neposra. Tady jsem se bál, že mě trefí do boku. Naštěstí mě netrefil. Tadyhle jsem si jen říkal, nějak to neposrat, nenechat se zbytečně zabít a dát si ten zásobník ještě. To je celý. VKKčko se otáčí. A tadyhle udělám trošku chybu. Dám mu jenom detrek, což byla docela velká chyba. Teďka mu dám CR-ko do vany a ještě jeden killshot. Kdybych tady ten konec nepodělal, tak mám o takových 600 damage víc. No, byla by tam ta jedna rána za 4 kila. Byl bych rozhodně k 7000, ale i tak nestěžuju si. Byla to fakt damageově moc pěkná bitva.
A sami musíte uznat, že prostě já jsem se v té bitvě vůbec nenadřil, jako. Ta bitva nebyla zas tak dlouhá, měla 4 minuty, já jsem si nafarmil 6,5 jak nic. Úplně takhle lusknu tím prstu. M-ko, válečník a high caliber Redly Woltersovka za 5 kg, nějaký stušky, 6442 damage, 20-20-19, úplně nádherná efektivita střelby, takhle to má se zásobníkem bait, 860 assist, to byl nějaký detracky, pravděpodobně takže mám přes 7k combined. Díky tomu damage a killu mám 17 base expu, což je fakt krásný. A tady ještě nějaký ty detailní statistiky, kredity a zkušenosti. Takže já doufám, že se vám i tato bitva s PDBčkem líbila. Pokud jste neviděli tu předchozí, která byla hodně podobná, ale nebylo to tak, nebyl tam ten nemič tak strašně zadarmo a víc jsem tam ovlivnil ten průběh, rozhodně se můžete podívat, budu jedině rád. Pokud se vám tohle video líbilo, budu mít radost, když ohodnotíte video lajkem. Taky nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Vedle tlačítka odebírat je malý zvoneček, na který když kliknete, budu vám chodit notifikace, kdykoliv nahodím nové video, což rozhodně doporučuji. V popisku videa je odkaz na Facebook stránku, kam doporučuji dát like, aby vám neunikly žádný příspěvky o streamech, o různých eventech a tak podobně. A rovněž tam je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju twitch.tv/serogovejazus, rozhodně dejte follow. Tak jo, já vám ještě jednou poděkuji za sledování, za shlédnutí tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo a rozhodně se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo u mě na streamu právě na Twitchi. Tak jo, mějte se moc hezky a ahoj.